Simpsonovi. Dnes umřete. Cože? Ušetři mě, horoskope, už se třesu. Au! Krvácím. Vedle. Blbej horoskop. Au! Drbej hrobosva, ono ho to za hodinu přestane bavit. Hadi jsou hrozný ulejváci. Další smrt způsobená brokolicí. Jsem v nebi dřív než ty, Flendersy. Simpsonová. Homer, to jsi ty? To byl omyl. Hrozný omyl. Musíš mluvit jako duch? Ne, Marš, pomoz mi. Kluci, určitě by z ní byl druhý Hitler. Ne. Kdo to řekl? Já jsem duch. Pomoc, Marte. Děkuju. Já jsem Homer Simpson. Připrav se na strašlivá nekonečná mouka. To ne. Au. Au! Au! Počkej! Počkej! Vypadá sympaticky. Myslím, že jí můžeme věřit. Přítele! Ahoj, Jindra. Jindra Kotlík. A nedohodil by mi Edu Rendlíka? Perní. A to je všechno? Co? Prima. Ne, to jsem já. Dobrý den, jsem Jindra Kotlík, je už Susan hotová? Skoro, ještě tak 20 minut. Dám si nášup. Simulante jeden. To jste byli vy? To byla ona. To ona za všechno může.